Ahoj a vítejte u dnešního videa. Jsem tu zpátky u dalšího malého tutoriálu, jak na základní techniky líčení. A po obočí, po konturování a očních linkách, tak bych se ráda věnovala tématu, které asi zajímá stejně jako ty oční linky úplně každou. A to jsou, jak si nalepit umělé řasy. Já se rozhodně nepovažuji za žádného specialistu nebo profíka v oblasti umělých řas. Já je upřímně používám pouze, pokud dělám nějaké tutoriály, takže vím, že najdete spoustu lidí, spoustu holek, které jsou zvyklé si nalepovat umělé řasy každý den, takže pro ně je to prostě rutina a nemají s tím absolutně žádný problém. Já, jelikož to nepoužívám tak úplně super často, tak se mi samozřejmě občas stává, že mi to občas trošku nejde, nebo že s tím trošku bojuju. Já bych vám ale tímhle videem chtěla ukázat jakoby umělé řasy od A do Z, nejenom to, jak je já aplikuju, ale pokusím si vám i ukázat nějaké základní druhy těch řas a pár takových typů, který si myslím, že by mohly pomoct každému, kdo začíná s těma umělými řasama a trošku to prostě zjednodušit. Protože opravdu je, že já jsem taky začínala úplně od nuly a bylo to pro mě něco nepředstavitelného. Ty řasy prostě nelepily, nedržely, trčely, byly nepříjemné na očích a podobně. Ale už jsem se postupně vypracovala k tomu, že mi ty řasy prostě nevadí a po nějaké době vlastně toho nošení ani vlastně nevím, že je mám, což zní trošku divně, protože jsou to fakt jako velký řasy, ale fakt to tak je, prostě když si vyberete správný řasy, budou pohodlný a ani o nich nebudete vědět. Takže začneme tím nejzákladnějším a to jsou základní druhy umělých řas. Krom toho, že můžete mít různý materiál, takový ty nejzákladnější rozdíl je mezi klasickýma umělými řasama, které jsou jakoby na tom proužku, což jsou třeba takovýhle, to znáte všichni, to jsou prostě umělé řasy, tohle je, když si každý představí umělé řasy, tak jsou tyhlety, anebo potom můžete mít umělé řasy jednotlivé. Zase ty se prodávají v různých velikostech, většinou jsou to jakoby tři velikosti, krátké, střední a dlouhé, tyhlety jsou střední a vidíte vlastně, že místo, abych měla ty řasy takhle na jednom velkém, jakoby na jednom souvislém proužku, tak jsou to vlastně jednotlivé trsy, plus minus asi tak po čtyřech, po pěti chloupcích, záleží značku od značky a musí si vlastně lepíte ty jednotlivé trsy. Samozřejmě výhodou tady těch individuálních je to, že ty řasy vypadají hodně přirozeně, záleží jen na vás, když si budete vlastně přidávat trs po trsu, takže můžete vlastně buď přidat na tom dramatičnosti nebo ubrat. Taky bych řekla, že je dobrý to, že si vlastně můžete vybrat ze tří různých délek, protože třeba pokud máte řasy tak jako já, takové fakt jako hodně krátké, tak snažit se tam nalepit ty dlouhé bude vypadat asi trošku blbě, nebude to nic moc. Navíc, když máte vlastně kombinaci dlouhých, středních a krátkých, tak samozřejmě tak jako ty umělé řasy na těch páscích, můžete je pěkně poskládat, že do vnějšího koutku dáte ty nejdelší, pak dáte pár středních a pak ty krátké, takže to potom vypadá mnohem přirozenějc. Prostě s těma individuálníma si můžete víc hrát. Na druhou stranu, práce s těma individuálníma je podstatně složitější, když se to nezdá, než s těma na tom proužku. Já osobně furt s tím trošku bojuju, ačkoliv ten princip není zase tak složitý, tak mně přijde, že jsem si to úplně ještě jakoby nezdokonalila, ten princip. Budeme se teda věnovat hlavně těm druhým, nebo těm prvním respektive, těm, co jsou na tom proužku, protože to je nejrozšířenější způsob řas a upřímně asi takový, jakože když chcete vidět, jak se nalepit řasy, tak většinou koukáte tady po tomhle. Takže, aby to nebylo jednoduché, tak i tyhle ty mají jakoby dva různé druhy nebo dvě různé kategorie. Můžete si koupit řasy, které mají ten pásek, na kterém jsou nalepené ty jednotlivé vlákna nebo ty jednotlivé chloupky, mají pásek průhledný, anebo mají pásek černý. Já vám v detailu ukážu, jaký je mezi nimi rozdíl, hned na první pohled poznáte, o co jde. Takže tady to vlastně vidíte, to jsou řasy, které mají ten pásek černý, takže vidíte, že ta základna, kde vlastně ty chloupky začínají, tak je klasický prostě černý proužek. Tyhle ty řasy, ten proužek mají průhledný, tím pádem vlastně ten proužek je úplně stejný, je stejně tlustý, stejně vydrží a ty chloupky na tom drží stejně, ale je protože je průhledný, tak hnedka na první pohled vidíte, že ty řasy působí jakoby přirozenějc. Upřímně záleží čistě na vás, jestli budete preferovat spíš s tím černým proužkem nebo bez toho proužku.
celkem logický, pokud chcete spíš dosáhnout toho přirozeného vzhledu, tak sáhnete potom s tím průhledným proužkem, pokud chcete dosáhnout trochu dramatičtějšího vzhledu a stejně si děláte černé linky, tak klidně použijte s tím černým proužkem. Na co bych si dala trošku pozor, je, že pokud mají ty řasy tady tenhle ten černý proužek, může se vám stát, že ten proužek je takový pevný, tuhý a bývá nepohodlný na očích. S těma průhlednýma to většinou problém není, protože ten proužek je jakoby silikonový, nebo je to něco podobného jakoby silikonu, takže se mnohem lépe jakoby zohne a mnohem lépe se vám přizpůsobí oku. Každý máme to oko jinak jakoby zaoblené, takže každému to bude si je trošku jinak, ale osobně mám dobrou zkušenost s tím, že pokud si vezmete ty umělé řasy s tím průhledným páskem, za prvé působí mnohem přirozeněji, když jsou nalepené, a za druhé samozřejmě jsou i takové, řekla bych, jednodušší na nalepení, minimálně pro ty začátky, když si nejste úplně 100% jistí, protože se opravdu lépe přizpůsobí tomu tvaru oka a neodlepuje se vám. Já bych možná řekla jenom jednu věc, pokud chcete dosáhnout co nejpřirozenějšího vzhledu, tak běžte po nějakých řasách, které vypadají takhle. Jsou to takzvané WASPs, nebo jak tady vidíte vlastně i ta zkratka je VSP. Vlastně jde o to, že ty chloupky jsou takové jakoby postavené, jak to mám říct, jakoby přirozeně, že nejsou pravidelné, jeden je dlouhý, jeden je krátký, jsou takové rozčepířené a působí prostě takové jakoby neupraveným dojmem, což se vám může možná zdát jakože blbost, já chci mít pěkně upravené řasy, ne, aby mi to lítalo tam a zpátky, ale když je nalepíte, tak oni působí podstatně přirozeněji než takové třeba řasy, jako jsou tyto, i přesto, že tyto ještě nejsou tak hrozné, které prostě jsou opravdu dlouhé a víceméně jako takové, jako víc umělé prostě, jestli to dává smysl. Já mám umělé řasy, které si kupuji na eBay, jsou strašně levné, stojí plus minus asi 25-30 korun za jeden pár, takže jsou opravdu levné, ale přitom to nejsou takové ty levné, co koupíte třeba na tržnicích a nejsou prostě kvalitní, nejsou pohodlné a spadně se s nimi pracuje. Takže já vám určitě dám odkaz pod video na toho prodejce na eBay, od kterého já výhradně kupuju všechny umělé řasy, protože tam budete mít obrovský výběr z těch řas, můžete si koupit krátké, dlouhé, husté, různé typy a můžu říct z vlastní zkušenosti, že jsem neměla problém ani s jedněma těma řasama od nich a že jich mám teda docela kýbl. Na to, že je nepoužívám tak často, tak jich mám fakt hodně. Já jsem vlastně ani vůbec nezmínila na začátku značku, o které jsem mluvila, co kupuji z eBay. Je to značka Amor Ass. Je to, přestože se prodává na eBay, tak je to vlastně americká značka. Samozřejmě ty balíčky chodí nejen z Ameriky, ale chodí i z Číny, protože znáte to prostě, sice jsou z Ameriky, ale dělá se to v Číně. Ale můžu říct, třeba tahle tak koukám, že se dokonce udělala v Indonésii, takže vidíte, že to je prostě jako velký rozsah. Ale opravdu s touhle značkou mám dobrou zkušenost. Když jsme mluvili o řasách, samozřejmě, co k tomu budete potřebovat, je lepidlo na řasy. Lepidlo na řasy se prodává taky spousta, snad skoro každá kosmetická značka má svoje lepidlo, pokud možno. Ty úplně nejznámější značky, respektive ta úplně nejznámější značka je značka Duo. Prodávají ty lepidla ve velké škále, jak od klasických, latexových, takže pokud jste alergičtí na latex, tak to úplně nebude pro vás. Nicméně na druhou stranu tady ty latexová lepidla lepí asi nejlépe. Takže od klasických můžete vlastně si vybrat mezi průhlednou variantou nebo černou variantou. Záleží se komu co vyhovuje. Někdo preferuje to, někdo preferuje to. Rozdíl je prakticky jenom v tom, že to průhledné lepidlo vypadá vlastně takhle. V tubě je bílé, ale když zaschne, tak zprůhlední. Pokud je černé, tak je černé a zůstane černé. Prodávají klasicky lepidlo ve variantě s latexem. Pokud máte alergii na latex, tak si na to dávejte pozor a vyhněte se latexovým lepidlům. Mimochodem většina lepidel na řasy má latex, ale zrovna to Duo prodává i bezlatexovou variantu a spousta značek prodává i bezlatexové varianty. A ještě si můžete vybrat mezi lepidlem, které je klasicky v tubě, to vypadá trošku jak maličkatá tuba na pastu, dá se říct, a nebo takovouhle variantu vlastně, která připomíná trošku linky na oči. Poslední věc, kterou bych doporučila, není to úplně nezbytný, ale pro začátky to určitě dobrý, je pinzeta na aplikaci řas. Můžete samozřejmě teoreticky použít i klasickou pinzetu, ale vzhledem k tomu, že ta pinzeta má ostrý hrot, tak rozhodně nedoporučuju dávat si tu pinzetu blízko oka. Takže můžete si koupit pinzetu, která je určená přímo na aplikaci řas. Třeba já mám tuhletu. Jde o to, že vlastně ona nemá ten ostrý okraj, je přímo jakoby zahnutá
jakoby na tvar toho oka, takže vy si jenom chňapnete tu řasu uprostřed a pěkně ji nanesete a nemusíte si bát, že se tím vypíchnete oko. Jsou opravdu kulaté rohy jako dětských nůžek, takže to není problém. Prodávají se i jiné tvary tady těchto těch aplikačních pinzet, záleží na vás, kterou budete chtít používat, anebo spousta lidí ty řasy nanáší jenom rukama a dej jim to nejlépe ze všech vlastně těch variant. Musíte to zkusit a zjistíte, která bude fungovat vám nejlépe. Já jsem zkoušela to nanášení těma rukama a asi jsem moc gramlavá, mě to moc nešlo. Takže já myslím, že to je úplně tak nějak jako by všechno o tom základu. Už jsem o tom kecela docela dost dlouho, takže můžeme konečně přijít k té akci a to je vlastně to samotné nalepování řas. A pokud si koupíte řasy úplně poprvé, tyhle ty jsou teda už na použité, ale pokud si koupíte řasy poprvé, tak vlastně oni už jakoby na sobě mají trošku jakoby toho lepidla, nebo ten pásek už lepí sám o sobě. Řekli byste si, že to možná bude stačit, aby to drželo na očích, ale to určitě nestačí. Takže já doporučuju, pokud byste si, záleží to značka o značky, pokud byste si koupili řasy, které mají tu vrstu toho lepidílka tam poměrně dost velkou, tak se nebojte vzít klasickou pinzetu a prostě ho odloupnout. Já už mám tyhle ty řasy jakoby vyčištěné. A druhou věc, co uděláte po tom, co si ty řasy jakoby sundáte, tak je, že si musíte zastříhnout. Jde o to, že pokud byste měli ty řasy moc dlouhé, tak vás budou píchat jakoby v té vnitřním koutku nebo v tom vnějším koutku, budou prostě nepohodlné. Když si je zakrátíte na vaši délku, tak samozřejmě budou podstatně pohodlnější. Tahle ta část patří do vnitřního koutku a tahle ta patří do vnějšího koutku. Celkem logicky, když se podíváte i na svoje řasy, tak máte kratší ty řasy u vnitřního koutku a mnohem delší řasy u vnějšího. A úplně stejným způsobem se vlastně lepí i ty řasy. Ale pokud byste si je chtěli zastřihávat, tak je nikdy nestříhejte tady na té vnitřní straně, protože potom vám budou ty řasy jakoby ošklivě začínat prostě boom. Budou normální řasy a boom, umělé řasy a začnou umělé řasy. Právě ty řasy jsou vytvořené takhle postupně, aby byly co nejpřirozenější. Takže vždycky pokud budete zastřihávat, tak zastřihávejte tady z téhle té strany. Takže řasy máme zastřihnuté, máme je zbavené toho té hnusné vrstvy lepidla, co nepotřebujeme a teď už jsou vlastně připravené na přilepení. To lepidlo na řasy tak jakoby nelepí hnedka. Je to takový ten typ lepidla, jak je třeba chemopren a podobná lepidla, kdy potřebuje nějaký čas, aby jakoby trošku zavadnulo to lepidlo a začalo lepit. Takže nemusíte nějak spěchat, to je výhoda v tom, že když se třeba učíte, tak se nemusíte bát, že vám to lepidlo mi hnedka zaschne, musím to hnedka přilepit. Naopak je lepší, když chvilku počkáte. Doporučuje se 30-40 sekund, než si nalepíte ty řasy vlastně po té aplikaci. Pokud byste nepočkali, aplikovali lepidlo a hnedka se snažili to ty řasy přilepit, tak vám tam nebudou držet, budou tam tak jako lítat a budete z toho frustrovaní, že vám to nejde. Takže se nebojte, chvilku počkat, to lepidlo fakt budete překvapení, že poměrně dost dlouho mu trvá, než začne opravdu lepit. A to pak poznáte, že už to lepí, protože to lepidlo začne být jakoby takové lehce průhledné, ne úplně, ale začne jakoby zprůhlednotit trošku. Pokud máte to průhledné samozřejmě, pokud máte to černé, tak to tak úplně moc nepoznáte. A samozřejmě na dotek začne lepit, že jo. Času mám v pinzetě, takhle tak nějak, abych měla volný hlavně ten proužek, vezmu si lepidlo. V mém případě mám právě tu výhodu, že to lepidlo je s tím aplikátorem, takže pokud byste neměli s tím aplikátorem, tak můžete prostě použít pinzetu nebo klidně i z té tubičky, pokud si troufáte. A nanesu to lepidlo na ten proužek těch řas. Takže nanesu a co se snažím, tak jakoby větší vrstvu dám pouze na ty konce. A zbytek toho těla nebo toho proužku prostě jenom nanesu jednu vrstvu. Takže udělám jednu takovou kuličku tady a jednu takovou kuličku na druhé straně. Takže vidíte, že jsem to nějak nepřehnala. To lepidlo vlastně teďka momentálně, jelikož je čerstvé, tak jakoby je takové bílé, že trošku odráží světlo. Doufám, že to je vidět na té kameře. A teďka teda počkáme těch 30 až 40 sekund, než to lepidlo zprůhlední. Takže já jsem si vás přiblížila na maximum, co zvládne můj objektiv, abyste to aspoň viděli trošku z detailu a přilepíme tu řasu. A ta aplikace jako taková není zas tak složitá, chce to prostě jen cvik a trpělivost. Vezmete si zrcadlo, které je trošku níž, takže koukáte na ně jakoby dolů, protože pak samozřejmě vidíte lépe nad ty řasy a nalepujete ty řasy těsně
na kůži nad těma řasama. Nelepte si je přímo na řasy, protože pak byste si je mohli vytrhat nebo by vám to zbytečně tížilo ty řasy do oka. Takže na tu kůži těsně nad líný horní řas. Když mám tu řasu takhle v pinzetě, tak ji držím plus minus za střed. A taky první, co se jakoby snažím přilepit nebo nějakým způsobem ji aplikovat na to oko, tak je ten střed. Takže vezmu ten střed. Teďka přilepím vnitřní koutek. A vnější koutek. Pak už není problém si ji poupravit, třeba já jsem ji měla moc daleko od řas, tak za pomocí rukou nebo klidně tím tou pinzetou, záleží na vás, tak si ty řasy přilepíte. Tak. Takže vidíte, že řasy jsou přilepené. Ještě jim dám chviličku, aby úplně zavadnuli. Není to žádná složitá technika, spíš jde o to, že musíte to trénovat. Protože upřímně mě strašně dlouho trvalo, než jsem to nalepila. A i tohle to není úplně perfektně přilepená řasa, protože vidím tam prostě tu mezeru mezi těma řasama a těma umělýma řasama. Pro tu techniku to stačí, ale chtělo by to ještě o něco blíž těch řasám. Takže řasy jsou nalepené na obou dvou očích, to vypadá trošku zvláštně, protože nejsem normálně namalovaná. Co já vždycky dělám po tom, co si udělám řasy, je, že udělám černou linku vlastně nad horníma řasama. Někdy dělám tu horní linku ještě před nalepením řas, dneska ji udělám až potom, protože jsem vám chtěla ukázat, jak se lepí ty řasy, aby se to pěkně viděli. Musím říct, že většinou dělám tu linii před nalepením, protože pak je to takový složitější, už se vám tam motají ty řasy. Ale vlastně nedělám nic jiného než normální linku, kterou bych dělala i bez umělých řas. Nevím, možná je to jenom jakoby v mý hlavě, ale přijde mi, že ty řasy pak vypadají takový lepší. A hlavně já jsem zvyklá se malovat každý den jakoby linky, takže pro mě je to přirozenější, než mít takhle nahé oči. Samozřejmě někdo by teď mohl říct, proč teda chceš ty řasy s tím průhledným proužkem, když stejně si tam nakonec uděláš ten proužek. Máte pravdu, já ty řasy vlastně s tím průhledným proužkem používám čistě jen proto, že se mi s nimi lépe pracuje, než s těma bez toho proužku, ale je pravda, že pokud už bych tam ten proužek měla, tak tady tenhle ten krok s tou linkou můžu vlastně úplně vynechat. Co udělám teď, tak vezmu vlastně kajalovou tušku a černou kajalovou tuškou vybarvím horní vnitřní linku očí. Stejně jako u těch linek, když jsem to vlastně dělala, protože stejnou techniku dělám, když dělám klasické linky, přijde mi, že když je vymalovaná ta vnitřní linka, tak je to líčení takové jakoby dokončené. Nevidíte tam vlastně žádnou tu růžovou nebo tu barvu kůže mezi řasama, mýma řasama, umělými řasama. Já si myslím, že to jsou všechny kroky, které dělám. Ne vždycky dělám plně všechny kroky, třeba to s tou linkou nebo s tou kajalovou tuškou, ale víceméně takhle vypadá krok po kroku způsob, jakým já si nalepuju řasy. Každý má na to svoji vlastní techniku, ty detaily se většinou liší, každý dělá něco jiného, třeba někdo používá první řasenku, pak si dává umělé řasy, někdo zase si třeba řasy natáčí předtím, než si dává řasy. Neříkám, že existuje nějaký zlatý, úžasný způsob, který funguje vždycky. Upřímně, vždycky to je na tom, jestli vám to bude vyhovovat nebo nebude a nikdo vám nemůže říct, jestli to je špatně nebo dobře. Já jsem vám chtěla ukázat svůj způsob, jakým ty umělé řasy lepím. Nejsem v tom žádný mega odborník, jelikož si řasy lepím spíš příležitostně, ale musím uznat, že vždycky, když si ty řasy nalepím, tak to celé líčení potom dostane úplně takový jiný ráz a je to takový jako ten bonbonek nakonec, že to potom všechno jde pěkně dohromady. A zvlášť pokud děláte videa jako já, které jsou občas jako hodně speciální, tak se na to hodí speciální řasy. Ještě jedna věc mě napadá ještě předtím, než se s vámi rozloučím, a to je samozřejmě, jak si řasy správně oddělávat. Protože drtivá většina lidí, včetně mě upřímně, prostě vezme ty řasy a odtrhne si je z očí. Což
funguje, ale není to úplně jako ideální. Samozřejmě nejlepší, co můžete udělat, je, že si vezmete odlučovač na oči, nejlepší je i ten dvoufázový, jako je třeba tady tenhle ten od Nivea, a vezmete si klasický uchošťour nebo tamponek na, jak se tomu říká správně, vatovou tyčinku, nanesete na tu vatovou tyčinku trošku toho odličovače a opatrně budete jezdit tou vatovou tyčinkou po základně těch řas. Tím, že vlastně použijete dvoufázové odličovací mléko nebo cokoliv, vidíte, že to jde úplně samo dolů. Takže pak už jenom jednoduše odstraníte ty řasy, včetně toho lepidla, z očí, bez jakýchkoliv problémů. Ty řasy samozřejmě nemusíte vyhazovat po prvním použití. Jo, teď se mi poprvé v životě stalo, že jsem měla řasy, které nebyly zrovna dvakrát kvalitní a musela jsem je po tom prvním použití vyhodit, ale drtivou většinu času ty řasy vám vydrží, pokud se o ně budete dobře starat, poměrně dost dlouhou dobu. Takže tohle by bylo všechno o řasách, včetně toho odličování. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že bylo informativní, že jste se třeba něco naučili. Já vám určitě doporučuji zkoušet to. Nebojte se, jeden den se vám to povede, druhý den se vám to nepovede. Čím častěji to budete zkoušet, tím lepší to bude. Pokud byste chtěli vidět další videa z celé téhle série základních technik líčení, tak ty najdete tady v tom odkazu, tam je celý playlist. Pokud byste měli zájem o nějaké další, tak mi napište do komentářů, ráda udělám. Já vám děkuji za čas strávený u dnešního videa se mnou, mějte se krásně a zase u dalšího videa se uvidíme, buď ve středu, anebo zase příští týden. Zatím ahoj!